Velký zájem dětí i rodičů vzbudilo další technohraní. Velká prezentační akce škol i firem technických směrů z Mostecka, jejíž cíl je poměrně jasný a logický. Letos už po třetí se u nás ve Středisku volného času koná tato akce technohraní a je o to velký zájem. Tak já doufám, že o to zájem jít sem na technohraní bude i zájem jít na ty technické školy. Skoro 20 vystavovatelů předváděli názorné ukázky z oblasti robotiky, elektroniky, samozřejmě i chemie. A jedna z expozic nabízala i ukázku progresivní technologie 3D tisku, kterou dnes lze vyrobit prakticky cokoliv, včetně třeba zubních náhrad či náhrad kostí. To, co máme my tady, tohle to je v podstatě FDM tisk metodou roztaveného plastu a ten roztavený plast, který my tady momentálně dneska používáme pro ten tisk, je ekologicky odbouratelný, je to takzvané PLA. Co vlastně město Most vedlo k podpoře této úspěšné akce? Protože máme problémy s umístěním zaměstnanců do naší zóny Josef, takže ve spolupráci se zaměstnavateli Josefu, ale i se středními školami, vysokými školami, ale i se základními školami jsme před 3 lety začali podporovat technické vzdělávání a vzniknul i tento projekt Technohraní, který už je třetí v pořadí. Prezentovali se velké podniky z průmyslové zóny Josef u Havraně, AFSI, Yankee Candle, Nemak i Starcam, Univerzita Jana Evangelisty Purkyně Ústí nad Labem i Vysoká škola Báňská, Technická univerzita Ostrava či Vysoká škola chemicko-technologická Praha. A všude bylo doslova nabito. Mně se líbilo, jak jsme zkoušeli s těma robotama, jak jedou po takový ty čáře a pak to skládání puclíku a dřívek, jak je to zábavný. Mně se líbilo nejvíc šroubování a úkol, se musíme rozmontovat něco a vyndat šroubek, to bylo dobrý. Mě hodně bavilo a pak mě bavilo ještě amavet, taky dobrý. Mně se nejvíc líbilo ty chemikálie, jak tam třeba hořely. Mně se nejvíc líbila ta chemie a ty zvířata plazy. Nejlépe se mi zalíbilo tady to Lego. Na programování robotů a abych prostě stavil nějak Lego nebo nějaký stavebnice, které jsou vhodné pro děti. Velmi zajímavá byla i expozice 3D reality v tělocvičně. A vlastně každý z prezentovaných oborů zcela jistě oslovil nějaké zájemce z řad dětí. Je to rozhodně ta nejlepší forma. Jak je vidět, tak mnoho rodičů sem bere svá dítka, aby se podívali, jak to vůbec funguje. Je to jeden ze způsobů, kterým se snažíme podporovat to technické vzdělávání od toho nejmladšího věku. A tak kdo ví, v kolika dětských hlavách právě při tomto technohraní vzniklo rozhodnutí stát se chemikem, programátorem či robotikem.